Vítejte při sledování této bohoslužby. Jsem moc rád, že jste se znovu připojili. Jako věřící moc dobře víme, jaký má bohoslužba význam. Někdy nás to mluvené slovo nebo zpívané chvály nás někdy pozbudí, někdy nás zarmoutí, ale takovým způsobem dobrým, že voláme k Bohu a voláme Bože, pomoz nám. A nebo někdy nás to tak pošťouchne konkrétním směrem, jindy se to stane milníkem v našem životě, na který se jen tak nezapomíná. V každém případě jsem opravdu rád, že jste se znovu připojili a všichni ti, kteří se podílejí na tvorbě této bohoslužby, se vždycky modlíme, ať jste touhle bohoslužbou požehnání a pozbuzení osloveni. Dnešním slovem nás dneska bude provázet Vašek Bednář na téma Jak znovu povstat. Řekl bych, že je to velice aktuální téma, protože v dnešní době skutečně mnozí lidé procházejí různými těžkostmi, starostmi, boji, zápasy, procházejí tím, že mají někdy až deprese. A Pán Bůh nechce, abychom žili v takové beznaději. Naopak chce, abychom z takového stavu povstali a šli dál. A jakým způsobem toto můžeme udělat, v tom nás Vašek provede i prostřednictvím příběhu o Noem a o Eliášovi. Potom budou následovat chvály. A chvály máme tentokrát trochu částečně vlastní, částečně odinut. Odinut z toho důvodu, že tentokrát nás ve chválách povede Leo Horvat, který je ze Slovenska, z Košic, ze sboru Deveskoker. Ale současně jsou to tak napůl i naše vlastní chvály, protože nejenom proto, že Lea moc dobře známe, ale především proto, že na začátku léta by se chtěli tady přestěhovat a společně na tom pracujeme. A proto úplně na úvod si pro vás přichystal pozdrav a současně je to taková moje výzva k přizvání k daru. Tak jako před 14 dny jsem před vámi tady stál s Vaškem a mluvili jsme o misi v Daruvaru, tak stejně i dneska chci před vámi být a říct, toto je náš druhý misijní projekt a chci vás pozvat, abyste se mohli k němu připojit, ať už modlitbami, ať už finanční podporou, a to buď jednorázovými dary prostřednictvím QR kódu, který uvidíte i potom na konci zhromáždění, anebo možná ještě lépe pravidelnými dary. A já už teda nechám slovo Leovi, který vás pozdraví a potom nás uvede do chval. Ahojte, drahé priatelia a srodenci v Kristovi. Zdravím vás z Košic, zo Slovenska. Volám sa Leo a to je moja manželka Roberta. Máme dve deti, máme dve dcery. Jedna sa volá Noemi a druhá Šarlotka. Tento rok, cez leto, sa chceme presťahovať do Havížova, aby sme sa mohli stať viac súčasťou služby, ktorá sa robí na Šumbarku. Vnímame od Pána, ale zároveň aj chceme podporiť službu, ktorá sa tam robí. Chceme pomôcť tomu, aby sa tam založil zbor a aby tam mohli byť vybudovaní učeníci Ježiša. Ďakujeme, že sa za nás modlíte a že ste v tom s nami. Že stojíte za nami. Tak buďte mocne požehnaní. Ahojte. Ahojte. Z prachu
môj Boh, zdvíjam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam slávu. Tebe, môj Boh, zdvíjam svoj hlas. Spievam haleluja. Tebe, môj Boh, zdvíjam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam slávu. Tebe, môj Boh, zdvíjam svoj hlas. Spievam haleluja. Môj Boh, zdvíjam svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam slávu. Tebe, môj Boh, zdvíjam svoj hlas. Spievam haleluja. Haleluja. Pane, dnes vyvyšujeme svoj hlas a veríme, že náš hlas vôjdeš k Tebe, Pane, lebo Ty počuješ naše modlitby a Ty tróniš nad nami, našimi chválami, Pane. Dnes Ťa vyvyšujeme a voláme, Pane, že cirkev postáva, Pane. Cirkev postáva z prachu, Pane, aby Ťa chválila a vyvyšovala svojho živého a pravého Boha. Amen. Anabasane. Amen.
zpívat tvou píseň zas. Cokoliv se může stát a cokoliv leží za mnou. Já budu zpívat, než přijde Dobré ráno vám přeji.
Jsem vděčný Pánu Bohu za to, že můžeme být na tomto místě a můžeme sdílet Boží slovo i k vám domů. Chtěl bych vám nejdříve poděkovat za vaše sponzorské dary, které jste poslali na naši službu v Daruvaru a moc si toho vážíme. Když jsem se připravoval na tohle kázání, tak jsem se podíval i trošku do letošní historie nebo od toho loňského roku do historie, tak poslední bohoslužbu, kterou jsme tady v sále měli, bylo 11. října, kdy kázal u nás bratr Štefan Horn a mluvil o vděčnosti. A od té doby se scházíme netradičně u vás doma a už je to prostě 17 neděl, kdy jsme takhle zprostředkovávali bohoslužbu. V té první vlně to bylo 14 neděl, kdy jsme vám připravili bohoslužby a poslali jsme vám je do vašich počítačů nebo mobilů. Takže to byla 31 bohoslužby, které jsme pro vás připravili. A já jsem vděčný Pánu Bohu za to, že jsme mohli prostě nějak přinést Boží slovo i k vám domů. To, že prožíváme dneska pandemii, to není nic nového. Když se podíváme do historie, tak pandemie byly. A já jsem se trošku inspiroval slovem nebo kázáním od Lumíra Fulvarčného, které kázal sice loni v říjnu a mluvil o vzestupu křesťanství. A to bylo z knihy teda, kdy mluvil o morech, které prostě zasáhly ten svět. A první mor, který je nějaký zaznamenaný, je z roku 165. A jmenoval se Antoninovský mor. Trval 15 let. A v té době bylo, v tom roce 165, bylo nějakých 40 000 křesťanů. A v době toho moru, který trval těch 15 let, tak se církev prostě zmnohonásobila až na počet 950 tisíc. V roce 250 byl Cyprianův mor, nebo začal Cyprianův mor a trval 20 let. A jenom v té římské provincii na tenhle ten mor zemřelo víc jak 30% lidí. A církev se v té době znásobila z počtu 1,6 milionu lidí na celkově 6 milionů. Potom v roce 1350 začal mor, nebo morové rány v Evropě a trvaly až do roku 1720. A v té době přišla reformace. A jestli jste četli prostě některé příběhy, které se tam děli, a hlavně třeba o Komenském, který jako dítě sám zažil už tuhle tu morovou ránu a mor mu zabil jak rodiče, tak obě dvě sestry. A potom, když se oženil a byl v Holandsku, tak přišla další morová rána i do jeho domu a tehdy mu zemřela jak manželka, tak minimálně jedno dítě, neli prostě všechny děti. Ale Komenský se vrátil zpět do Čech a pak šel do Polska, kde pracoval právě s lidmi, kteří umřeli na mor, nebo umírali na mor. A potom, jak známe, tak přišla ještě španělská chřipka, která vybila velké procento lidí v Evropě. A pak už byl další dobu klid a teďka přišla pandemie koronaviru. A loni v únoru, když jsem byl v chorvatském Daruvaru, tak jsem začínal vidět tyhle ty zprávy, které jsme měli nebo jsme mohli vydat a poslouchat o tom, že v Číně prostě je od ledna nějaká koronavirová nákaza a tehdy se to jmenovalo koronavirus z Wuhanu. A mohli jsme slyšet ty čísla a potom, jak pomaličku se to prostě přesouvá i do Evropy a bylo to v Itálii a my jsme se vrátili zpátky domů a to už tehdy prostě bylo, že když se vrátíte zpět do půlnoci, tak máte ještě klid, ale myslím, že od soboty člověk musel jít do karantény. A my jsme tehdy stačili s Dankou přijet zpátky domů a být zde a podílet se na bohoslužbách. Tahle pandemie
vyvolávala jak různé pochybnosti, tak všechno možné, ale tím, jak teďka se to dlouho táhne, tak spíš lidé upadají do depresí. A do takových prostě těžkých situací, kdy prostě musí bojovat ze vším, s tím, že třeba nemají peníze, že někdo z nich přišel o práci, s tím, že se nemůžeme scházet. A je to prostě těžký stav pro lidi. A není to prostě jednoduché. A sami tohle to zažíváme. Možná někdo z vás prostě měl právě koronavirus a prostě byl dlouho přivázán třeba na lůžko, že měl vysoké teploty, nebo skončil v nemocnici. Ale díky Pánu Bohu za to, že prostě nás zachoval. A já bych se chtěl dneska mluvit o tom, jak znovu povstat. Jak povstat prostě v těle těch prostě těžkých chvílích, prostě kdy na nás ta situace doléhá a není to jednoduchá situace, ale znovu říkám, jak povstat. Začnu jedním biblickým příběhem. Bůh povolal Noého, aby skrze jeho věrnost zachránil lidi. Bůh se rozhodl, že skoncuje s tímhletím světem a povolal Noého jako spravedlivého člověka a v něm přinese záchranu lidem. A budu číst z Genesis ze 6. kapitoly. Nebudu to číst celý ten příběh, budu hodně přeskakovat, ale uvidíte tady na vedle mě vlevo prostě ty verše. Takže od 8. verše. Noé našel u Hospodina milost. Noé byl muž spravedlivý, bezúhonný ve svém pokolení. Noé chodil s Bohem. I řekl Bůh Noému, rozhodl jsem se skoncovat se vším tvorstvem, neboť země je plná lidského násilí. Zahladím je i se zemi. Udělej si archu z goferového dřeva a v arše uděláš komůrky, abys mohl žít uvnitř i zvenčí smolou. Hle, já uvedu potopu vody na zemi a zahladím tak spod nebe všechno tvorstvo, v němž je duch života. Všechno, co je na zemi, zhyne. S tebou však učiním smlouvu. Vejdeš do archy a s tebou tvoji synové, tvá žena i ženy tvých synů. A ze všeho, co je živé, ze všeho tvorstva uvedeš vždy po páru do archy, aby s tebou zůstali naživu. Samec a samice to budou. Noé udělal všechno přesně tak, jak mu Bůh přikázal. Noé postavil archu, byl vysmíván, prostě mnozí lidé prostě si ťukali na čelo, možná prostě po něm házeli třeba kameny, prostě dělali si z něho srandu. Ale on prostě držel to, co mu Pán Bůh řekl. A až archu dostavil a přivedl ze všech zvířat do archy samce a samici a vstoupil se svojí manželkou, se svými syny a jejich manželkama vstoupili do archy, tak Bůh zavřel dveře. Zavřel dveře a přivedl potopu. To potopa trvala 150 dní. A v té době zemřelo všechno živé. Po těch 150 dnech Bůh znovu prostě vysušil zemi. A archa se otevřela. A Noé vypustil zvířata do přírody. Usadil se a přinesl oběť Hospodinu. A v 9. kapitole Genesis se píše, Bůh Noému a jeho synům požehnal a řekl jim, ploďte a množte se a naplňte zemi. Ustanovuji s vámi novou smlouvu, už nebude vyhlazeno žádné tvorstvo vodami potopy a nedojde již k potopě, která by zahladila zemi. Položil jsem na oblak svou duhu, aby byla znamením smlouvy mezi mnou a zemí. I začal Noé obdělávat půdu a vysadil vinici. Napil se pak vína, opil se, odkryl uprostřed svého stanu. Přečtu ještě jedno místo z písma, a to je z Micháše ze 7. kapitoly 8. verš. Nejásej, nepříteli nade mnou. I když jsem padl, povstanu. I když teď sedím v prostřed tmy, mým světlem je Hospodin. I když jsem padnul, povstanu. Všichni jsme čas od času bez nálady. Jsme skleslí a prožíváme prostě někdy i temné dny.
Stejně jako Noé, kterého Bůh vyvolil, aby skrze něho zachránil lidi, přišlo na něho těžké období, kdy se opil a odhalil. Psychologové tvrdí, že pro každé období, kdy jsme nahoře, je i do období, kdy jsme dole. Někdy to může být zklamáním lidí, možná, že to může být prostě i to, že nás někdo zradil. Možná jsme dostali výpověď v práci. Možná prostě byly různé ty příčiny, kdy prostě jsme se dostávali níže a níže, až jsme nakonec přišli o svoji vlastní identitu a o pocit vlastní hodnoty. I když jsi padl, povstaň. Příčina naší skleslosti může být různá. Může být fyzická, když nemáme dostatek odpočinku a jsme hodně zaměstnáni a nemáme správnou stravu, tak jsme hodně, hodně unavení a to nás vyčerpává. Pak může být příčina i chemická, když je na nízké hladině serotonin a nebo dopamin. Ale taky může být příčina i duchovní. Čtení Bible už nám nic neříká. Naše modlitby jako by zůstávaly prostě u nás dole. Ale někdy se nám zdá, jako by se Bůh od nás vzdaloval. Ježíš řekl v Janově evangeliu 10. kapitole v 10. verši, že zloděj přichází jen, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. To je důvod, proč Bible říká v Efeským 6. kapitole a tak, bratři, svou sílu hledejte u Pána v jeho veliké moci. Oblečte plnou boží zbroj, abyste mohli odolat ďáblovým sporům. Nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy. Proti nadzemským duchům zla. Duchovní konflikt je často kořenem našich problémů. Když se oblékáš, tak se ujistí, že kromě svého fyzického oblečení si oblékáš i duchovní zbroj. A v průběhu dne čerpej z jeho veliké moci. Když jsi na dně, tak právě to je ta cesta, jak znovu postat. Eliáš, když byl na hoře Karmel a bojoval proti prorokům, Baalovým prorokům Achaba, a tehdy se rozhodovalo mezi tím, jestli Baal je Bohem, anebo Hospodin je Bohem, tak řekl Eliáš, připravme oběť. A na kterou oběť sejde oheň, tak to je Hospodin. A víme, že prostě Achabovi proroci prostě zabili toho býka nebo vola a tancovali okolo toho a řezali se mlčí a dělali nějaké spirituální modlitby a ono nic. A potom Eliáš přinesl svou oběť Bohu. A na tuhle oběť přišel ohnivý sloup. A tehdy prostě bylo jasně viditelné a prokazatelné, kdo je Hospodin. A on tehdy nařídil, aby zabili všechny Baalovy proroky. Achab se vrací zpátky do svého domu a Jezábel řekl, co všechno se stalo. A ona přísahala, že ho zabije. A tehdy Eliáš dostal velký strach a utíká. V první královské, v 19. kapitole, je psané. Když to Eliáš uslyšel, že ho Jezábel chce zabít, vstal a odešel, aby si zachránil život. Přišel do Betšeby v Judsku a tam zanechal svého mládence. Sám šel den cesty pouští, až přišel k jednomu trnitému keři. Usedl pod ním a přál si umřít. Řekl, už dost, Hospodine,
vezmi si můj život. Vždyť nejsem lepší než moji otcové. Pak pod tím keřem usnul, tu se ho dotkl anděl a řekl mu, vstaň a jes. Vstal, pojedl, napil se a šel v síle onoho pokrmu 40 dní a 40 nocí až k boží hoře Chorebu. Tam vešel do jeskyně a v ní přenocoval. Tu k němu zaznělo slovo Hospodinovo. Bůh mu řekl, co tu chceš, Eliáši? Odpověděl, velice jsem horlil pro Hospodina, Boha zástupu, protože Izraelci opustili tvou smlouvu, tvé oltáře zbořili a tvé proroky povraždili mečem. Zbývám už jen sám, avšak i mě ukládají o život, jak by mě o něj připravili. Hospodin řekl, vyjdi a postav se před Hospodinem. Po velkém vítězství přichází na Eliáše temnota, strach o jeho vlastní život. A Bůh mu řekl dvě věci. Vystup nahoru a postav se před Hospodina. Bůh pomohl Eliášovi, aby přestal přemýšlet nad sám sebou a svými problémy. A začal přemýšlet o Bohu. Když má Bůh k dispozici tvé ucho, tak může k němu mluvit. Když má tvé srdce, může o něj pečovat. To je důvod, proč je četba Bible tak důležitá. Když tě život stahuje dolů a ty jsi připraven znovu vstát, vyšplhej na Boží slovo. Nárokuj si jeho zaslíbení. Požádej Boha o pomoc. Mluv s ním jasně, protože on ví, co ti trápí a on ti dá i východisko. Když jezdím po Chorvatsku a znáte ten tunel Učko, který je dlouhý 7 kilometrů, a to vypadá, že ten tunel nemá východ. Prostě jedete dlouhou dobu, 80, ve tmě a prostě není tam východisko. A najednou prostě přijíždíte k tomu konci a vidíte nejdřív malou tečku, která se zvětšuje a zvětšuje. A najednou prostě je východ. Je východ z toho tunelu. Světlo je na konci tunelu. Bůh ti dá a chce ti dát prostě východisko. Mluv s ním. Když jsem pracoval ještě v Očím domě, v dětském domově v Kyjevě, tak přišlo jedno období, kdy jsem si připadal velmi, velmi, než vzdálen, ale prostě je sklíčen z té práce, z té prázdnoty, z té beznaděje těch dětí, které jsme sice zachránili, ale které možná nemají některé budoucnost. A tak jsem přemýšlel nad tou svojí službou, kterou tam děláme a modlil jsem se a říkám, pane, proč jsem tu? Proč jsi mě poslal do toho dětského domova? A dostal jsem dvě odpovědi. První byla, že pokud Pán Bůh ty dveře neotevře, tak ty nemáš právo někam jinam jít. Ani se nesnáš otvírat dveře, které jsou zavřené. A v zápětí jsem dostal druhé slovo, kdy jim Bůh řekl, rozhledni se kolem a podívej se. Tyhle ty všechny děti přijdou k tobě. A dopravdy já jsem byl vděčný Pánu Bohu za to, že se znovu prostě mě dotkl. A viděl jsem prostě ty zachráněné, prostě Bohem milované děti, které neměly budoucnost a prostě Pán Bůh jim dal. A druhou věc, kterou Pán Bůh řekl Eliášovi, že Elíšu pomážeš za proroka místo sebe. To je napsané v 1. královské v 19. kapitole v 16. verši. Přestaň se zaměřovat sám na sebe. Přestaň plakat nad sám sebou. Že tvůj život je prostě tak těžký, nikdo ti nerozumí. Nejsi jediný, který zažívá v dnešní době těžké dny.
A mnozí můžou být na tom hůř než si s tím. Možná by bylo dobré, aby si viděl lidi okolo sebe, kteří jsou na tom hůř jak ty, a mohl si jim podělit se svojí, nebo s tou boží láskou, kterou ti Pán Bůh dal. Před mnoha lety jsem se seznámil s Vitalijem a Oksanou. To byli, nebo to je manželský pár na Ukrajině, který kdysi dávno byli narkomané a byli zachráněni. Šli do rehabilitačního střediska, přijali Krista do svého srdce, byli zachráněni a pak nastoupili ještě tehdy jako nemanželský pár, nastoupili jako vychovatelé do jednoho dětského domova a začali sloužit dětem. Tam se seznámili a vzali se. Sami nemohli mít děti. Tak začali děti adoptovat. A když přišli do dětského domova nebo do nemocnice tehdy, že chcou adoptovat dítě, tak řekli tomu řediteli, že chcou to nejvíc nemocné dítě. Nejvíc postižené dítě. A v té době na Ukrajině nebylo možné adoptovat děti, které jsou HIV pozitivní. A nemohli být ani v dětském domově. A oni přesto všechno si tyhle děti brali. Dneska jsou tyhle děti dospělé. Mají nový život. A díky Pánu Bohu za to, že byl někdo, kdo prostě je vyvedl z temnoty. Nevím, jak by se ten jejich osud prostě dál vyvíjel, kdyby nebyl Vitalij a Oksana, který by je adoptovali. V Jeremiáši ve 29. kapitole v 11. verši je velmi známý verš, co říká Bůh. Neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli v ozlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. My potřebujeme někoho, o koho bychom se mohli starat. Komu by se mohli předat tuhle naději? Komu by se mohli říct o Pánu Ježíši? Za koho se modlit? Koho přijmout jako takové adoptované dítě? Teďka nemyslím fyzicky, ale může to být duchovně. Tím, že prostě budeme mít prostě ty jiné starosti. Vidět, že prostě jsou lidé na tom hůř, než jsme my. A jeden psychiatr řekl, že prostě pokud zažíváš depresi a smutek, tak řekl, že zamkni za sebou dveře, přejdi ulici a najď někoho potřebného a tomu pomoct. Každé ráno, když jezdíme do práce, potkávám jednoho starého muže, který venčí svého psa a chodí oholi. Každé ráno mu říkám dobré ráno. Ten muž zatím nezvedl ani svoji hlavu, aby odpověděl. Ale mám naději, že jednoho dne budu znát jeho jméno. Teď se modlím za neznámého muže. Ale věřím tomu, že přijde ten den, kdy otevře i on své srdce a bude moci spolu mluvit. Potřebujeme jeden druhého. Potřebujeme prostě se přiblížit k lidem. Pokud máme těžké dny, staňme. Staňme a jdeme dál. Otřepejme se. Zhoďme prostě ten smutek ze sebe. Tu depresi. Oblečme na sebe to boží roucho. Protože Pán Bůh je s námi. On to s námi myslí dobře. Takže když padneme, anebo jsme úplně duchovně na té mizině, postaňme. Postaňme před něj, protože mu na nás záleží. Přestaňme se zaměřovat pouze na sebe. A najdeme si někoho, komu můžeme pomoci. Svou sílu hledejme u Pána. V jeho moci, lásce. Oblékněme na sebe tu boží zbroj. Postaňme
a jdeme, protože dnešní den je dnem nových začátků. Já bych se chtěl na závěr modlit, aby nás doopravdy Pán Bůh pozvedl a postavil na nové místo. Aby jsme mohli vidět lidi okolo sebe, kteří jsou dneska na tom daleko hůře, a mohli jim posloužit. Drahý Pane Bože, já ti chci poděkovat za dnešní den, za tu nesmírnou milost, kterou ty jsi nám dal, že ty jsi nás zachránil, že ty jsi se nám dal poznat, že ty jsi zapsal naše jména do své knihy života. A já tě prosím o to, ať ty nás požehnáš. Pane, já tě prosím o to, ať jestli jsme padli a nebo jsme v depresích a nebo jsme úplně na samém dně a nevíme, co bude zítra. Prosím o to, aby jsme mohli povstat. Aby jsme mohli povstat, aby ty jsi mohl k nám mluvit. Aby naše uši i srdce byly natočené, nasměřované na tebe. Aby jsme slyšeli tvůj hlas. Aby jsme vnímali to, co ty nám chceš říct. Aby jsme měli otevřené oči na lidi okolo sebe. Aby jsme mohli jim předat to, co ty jsi nám dal. Aby jsme mohli být požehnáním pro ty lidi. Ty jsi nás povolal jako světlem. Ty jsi nás neschoval pod nádobu. A ty chceš, aby to naše světlo mohlo svítit do života dalších lidí. A tak tě prosím o to, ať ty požehnáš každou, kdo teďka sleduje tenhle ten záznam, tuhle tu bohoslužbu. Ať tvé slovo může přinést užitek v každém srdci. Ale díky za všechno. Amen. Já vám chci poděkovat za všechno, co vy děláte pro nás. Že se o nás staráte, že se za nás modlíte. A taky modlete se i za Lea, který přijde a bude sloužit tady spolu s náma, za Vidovským sborem, lidem na Šubarku. A my mu předáme ten štafetový kolík a my se přestěhujeme do Daruvaru. Ať vás Pán Bůh žehná a děkujeme. Já děkuji Vaškovi za jeho aktuální slovo a teď bude následovat závěrečná chvála, kterou můžete využít k tomu, že buď můžete přemýšlet nad tím slovem, rozjímat, modlit se. Rovněž připomínám tu výzvu k daru, uvidíte QR kód na službu a přestěhování a působení tady Lea a Roberty. A rovněž vás chci pozvat k další bohoslužbě, protože příští týden začínáme novou sérii, kterou jsme nazvali Březen spolu za kamna vlezem. A bude to o manželství, o investici do manželství, protože manželé patří k sobě, mají být spolu a to tím chceme tou sérii podpořit. Takže vy, kteří jste z Havířova, havířovští, tak sledujte v příštím týdnu můj videopozdrav a rovněž e-mail z kanceláře sboru, protože tam se dovíte více informací, protože chceme, aby ta série mohla jít více do hloubky a chceme vás samotné do toho vtáhnout. A pokud si říkáte, já ještě nejsem v manželství nebo už nejsem v manželství, nebojte, i vy si tam své najdete. V každém případě přeji vám krásný a požehnaný den. Čo si nám dal v tvojej blízkosti.
slobodný som a my už nie. Zažívať
aký dobrý Boh si. Nech stále viac, nech stále viac pred tebou má zem má. Neslúžim zažívať, aký dobrý Boh si k nám. Je to jedno miesto, kde chceme prebývať po všetky dni svojho života. V Tvojej blízkosti, v dome svojho Boha, v dome Hospodina. To je našou túžbou, Pane. Haleluja.